Milí posluchači a diváci, já vás vítám u sledování série Vím jak k věci s Romanem Seneckým. A tentokrát s tématem, jak se starat o náš tým, tak, aby fungoval. Protože všechno to, co musíme se svými lidmi zvládnout, je obtížné a je potřeba, aby to lidský organismus vydržel. Romane, jak na to? Jak pečovat o svůj tým? Já si myslím, že musíme pracovat s lídry a sami se sebou, tak jako s vrcholovými sportovci nebo prostě s těžce pracujícím člověkem. Ta práce je jiná, samozřejmě nezatěžuje tolik svoje tělo, zatěžuje svoji mysl, což vyžaduje zase jiné návyky životní, protože slyšíme o syndromu vyhoření a tak dále, což jsou lidé, kteří si nedávali pozor vlastně na udržení rovnováhy ve svém životě a každý tu rovnováhu potřebuje jinak a jindy, vyvíjí se to v čase. Když máš rodinu, tak máš jiné potřeby, než když rodinu nemáš. Velký děti, zase se to změní a tak dále. Takže skutečně jde o to, aby každý si byl vědom toho, kde se nachází ta jeho rovnováha, kde jsou jeho potřeby a aby jim věnoval pozornost a věnoval jim řádnou péči. Protože v biznisu se obvykle věnujeme jenom výkonu. Prostě potřebujeme věci udělat, tak to prostě uděláme a doma si odpočiň a vracet zpátky ráno zase veselý a šťastný, aby si mohl zase pokračovat. Jenomže tohleto se dá takhle ignorovat, ale dlouhodobě se to vymstí, protože ta zátěž je prostě veliká a i doba se mění. Valí se na nás spousta negativních zpráv ze všech stran a nedaří se a vlastně máme pocit, jako, že svět je mnohem horší místo, než bylo, což není pravda, jenom ty informace o tom tak vypadají. Takže to, co já se snažím dělat, je udržovat vlastně pozornost toho managementu, že toto téma je naprosto běžnou a základní součástí jejich i biznesu, i pracovních povinností v podstatě. A třeba krásný příklad byl, když jsem byl v Ružomberku, tak taky tým, byly tam náznaky, jeden člověk měl třeba už heart attack a tak dále, byly tam náznaky přepracování a to, tak jsem poprosil asistentku, která byla vynikajícím příkladem pro všechny lidi jejím okolí, kdy dokázala se transformovat z děvčete krev a mlíko na opravdu atletickou, tvrdě pracující ženu, na sobě pracující, která odmítala čokoládu a různé cukrovinky a tak dále. Měla neuvěřitelnou disciplínu a železnou vůli. A oni viděli ten výsledek. Znali ji předtím a znali ji potom. Nemuseli jsme jí ukazovat žádné fotky. Oni ji prostě znali. No a já jsem jí poprosil, jestli by nebyla tak hodná na našich vlastně měsíčních poradách s tím top managementem řádově 30-35 lidí, jestli by nám vlastně neřekla, jak toho dosáhla. A co jí k tomu vedlo. No a ona pochopitelně měla nastudováno. Ono se nestalo z ní prostě atletická holka jenom tak, že prostě začala chodit do posilovny. Ona věděla přesně, co dělá. A začala tomu managementu každý měsíc vlastně 15 minut říkat takové ty základní věci. A od ní to bylo, jak jíst, jak spát, jak cvičit, v jakých frekvencích a tak dále, co naše tělo potřebuje. Ale oni věřili, protože viděli, že to dělá a jaký dopad to na ní má. Mnohem lepší, než kdybych pozval externího kouče, který jim bude vyprávět o zdravém životním stylu a odejde. Protože ona na ně vlastně vplývala každý den. Stejně tak vlastně bylo úžasný, že jsem jí poprosil, kdyby našla nějaké věci, které jí pomáhají se motivovat a držet se vlastně, udržovat tu disciplínu. A ona rozvěsila po fabrice plakáty, které byly vlastně tohoto motivačního charakteru. Takže ještě podporovala to, že oni to slyšeli od ní a potom to viděli po schodech nebo vedle výtahu, kde se vlastně mohli rozhodnout, pojedu výtahem nebo půjdu po schodech. No, Katka vyšla po schodech, tak já půjdu taky. Takže vlastně to, že jsem vybral člověka, který tou změnou prošel a byl zářným příkladem pro své okolí, jak si vlastně najít tu rovnováhu a potom si ji striktně udržovat, tak to hodně pomáhalo. Další nástroje jsou vlastně třeba měření, dneska už to je velmi snadno, měření variability srdečního tepu. Takže prostě máme program, kdy managementu vlastně nabídneme tohleto měření, takže celý den, 24 hodin nosí vlastně takový malinkatý měřák a potom dostanou jasné zprávy, jak jsou na tom s úrovní stresu změřené, jaká je jejich schopnost regenerace oproti stresu, kolik mají energie a jak jsou na tom ve srovnání se stejnýma lidma ve stejné věkové kategorii a se stejným zatížením. Takže vidí, jestli jsou na tom líp nebo hůř a potom coach jim povídá, hele, potřebuješ se věnovat více tady tomu. A není to, že by to bylo dobré, že se říká, ale ty konkrétně na základě tvých měření
vlastně tobě prospěje tohleto a někomu jinému prospěje něco jiného. Takže to jsou věci, které používáme. Další je třeba působení, vlastně vytváření atmosféry pozitivní, jo? Protože těch špatných zpráv je pořád. Tak zase třeba ve Štětí asistentka vytvořila časopis, který se jmenuje Do formy, ve smyslu jako pojďme se dát do formy. A vlastně v něm, do toho mikročasopisu, který vydávala jednou za měsíc o 4 stránkách, tak tam dávala ale takový ty návody, takový ty udičky pro lidi, že když si to přečtou, tak začnou přemýšlet, hele, jak je to se stravováním, jak jsem na tom se spánkem, jak jsem na tom se vztahama v rodině, jak jsem na tom s tím a návod rovnou, jak by se to mělo dělat. Jo? Takže vlastně taková ta inspirace, rozdávali jsme to, že se to vyloženě v úvozovkách válelo po officech, válelo se to po fabrice, na různých stolech, v meeting roomech. Prostě se na to člověk podívá a říká, hele, to je zajímavý. Normálně bych tomu nepřišel, takže strčit jim to pod nos. Zase malý, drobný věci, ale zároveň jako hledáme i uvnitř uvěřitelní lidé, kteří něco vykonávají, tak můžou vlastně pro tu organizaci něco udělat pro firmu. Děkuji ti moc za sdílení těchto pár tipů, zřejmě určitě bych bylo víc. A já vás zvu, naši posluchači a diváci, na sledování dalších inspirativních dílů Vím jak k věci s Romanem Seneckým.